Lesy pod děčínským sněžníkem jsou hluboké a temné. Jako zjevení se tu mezi stromy občas mihne těžko identifikovatelná silueta. Teprve při bližším pohledu možná rozeznáte Jakuba Rulfa, jak na strmých svazích trénuje jízdu na jednokolce. Terén působí komplikace už jen při chůzi, natož pak při jízdě na něčem tak nestabilním, jako je tahle sedačka s kolečkem. Kuba se toho ale rozhodně nebojí. Jakub Rulf je u nás jediný jezdec, který se vrcholově věnuje downhillu na jednokolce. Tato adrenalinová disciplína je hodně mladá a v Česku se ještě nenašlo dost šílenců, kteří by se do ní pustili. O to překvapující bylo pro silnou německou a rakouskou konkurenci, když Kuba letos jen tak mimochodem zvítězil na mistrovství Evropy. Pomohlo mu deštivé počasí. Podle mýho spousta těch riderů není zvyklý jezdit v bahně. Jakmile zaprší, tak sedějí doma a koukají, což není rozhodně můj případ. Já jakmile zaprší, tak jdu jezdit. Jak vypadá taková závodní jednokolka? Moc k vidění toho není. Kolo, vidlice, sedlo, brzda a pedály. Právě v klikách se skrývá největší háček. Jednokolky mají totiž stálý náhon. Řečeno lidově, je to furtošlap. Znamená to strašnou udřinu. Fakt jako, znamená to to, že osa je pevně s klikama. Vlastně musí udržet frekvenci, neodpočine si, na rozdíl třeba od cyklistů, který prostě jedou na cvrčka. Ale jednokolka má i svý výhody. Je to lehčí, dobře se s tím chodí na kopec. Hned na první pohled je jasné, že tenhle sport není pro každýho. Kvalitní helma a páteřák by měl být samozřejmostí. Strach tam určitě je, ale vzhledem k tomu, že s manželkou provozujeme sami adrenalinové sporty, tak se s tím dokážeme srovnat. Dobře se z toho padá, člověku tam nepřekážej řídítka. To bezpečnější mnohem. No. Vypadá to na velice bezpečný sport. Nicméně je to aspoň sport levný. Základní jednokolku, která něco vydrží, pořídíte už za 4000 korun. Asi týden usilovného tréninku pak potřebujete k tomu, abyste na vratkém kolečku dokázali ujet aspoň pár metrů. No hned potom hurá do terénu. Kuba potřebuje downhillový sparring partnery. Ten downhill hodně málo, no. Ale postupně přibývá víc a víc lidí, co to jezdí. Doufám, že nás časem bude víc. Příští rok by mělo být i mistrovství světa tady v Evropě, takže asi bychom se tam vypravili. Přece jenom letos je na Novém Zélandu a to je kapánek z ruky. No tak u toho příští rok určitě nebudeme chybět.